Ahoj, hlásí se mi Špoul ze svého pochodovacího zimního vlogu. V sobotu 2. února se konala v Praze v klubu Royal soutěž Pole and Me, kde jsem měla tu čest zasednout v porotě. A pojďme si to po tomhle úžasně náročným víkendu trošku shrnout. Teďka je neděle večer, jdu si pěkně z práce, opravdu dost unavená po tomhletom víkendu, který vlastně začal v sobotu ráno a končí až teď. Do Prahy jsem jela s Laurou, se svojí pole dvojičkou a zároveň se svojí, jak my říkáme, skoro ségrou, s mojí soulmate. Docela jsme si to užili, byla to taková fajn holčičí jízda, ale o tom třeba až osobně. Ale pojďme teda k té soutěži. Já jsem tuhletu soutěž viděla poprvé a rovnou z pohledu porotce, čehož si neskutečně cením. Tahleta soutěž je specifická v tom, že má naprosto volný pravidla v naprosto všem. Můžete se zúčastnit ať jste jakýhokoliv pohlaví, můžete být dvojička, můžete si vzít spoustu ostatních do skupinky na pódium, i co se rekvizit týče. Zkrátka máte úplně volné ruce, nejsou tady vůbec nikterak přísný pravidla ohledně prvků, hodnotí se choreografie, zkrátka jako celek a jako celkový dojem všeho zároveň. Samozřejmě v porotě jsme zasedli už mi protřelí poldencovým světem a myslím si, že lidi, kteří tomu fakt rozumí a kteří k tomu už mají co říct, takže hodnocení si myslím, že bylo opravdu objektivní a bylo nás hodně. Bylo nás, teď doufám, že to řeknu správně, myslím, že nás bylo 10 porotců a jeden úžasnější než druhý, takže i tak to bylo fajn. Tímto vás všichni zdravím, jestli se díváte, moc ráda jsem vás viděla. K tomu systému hodnocení, určitě vás to zajímá, jsme dostali v podstatě jenom A4 s tabulkou, kde bylo prostě pořadí čísel a nějaký políčko, kde jsme si mohli napsat nějaké svoje poznámky a svoje postřehy a potom tam hlavně byla stupnice od 1 do 10 a to jsou v podstatě body, kdy 10 je myšleno jako nejvíc a tam jsme prostě měli zaškrtnout křížkem tak, jak se nám zdála ta choreografie, na kolik bodů. Samozřejmě, že v průběhu toho, jak choreografie postupovaly dál, se to trošku u mě určitě se to měnilo, dost jsem to pořadí ještě potom proházela, ale troufám si říct, že jsem byla opravdu objektivní, férová, i přesto, že se na této soutěži objevilo třeba dost čísel třeba ve stylu exotik, což je takový hodně úžasný australský styl s podpatkama, hodně ženský, hodně hot, ale třeba zrovna toto úplně nemusím, ale to nevadí, my třeba jakmile vylezeme na tu tyč, tak jsme stejně všichni na jedné lodi a choreografie prostě buď je dobrá, nebo není. Takže hodnotilo se mi to docela dobře. Předně bych chtěla poděkovat organizačnímu týmu téhle soutěže, protože mi přišlo, že to bylo zorganizované perfektně, o nás jako o porotce bylo postarané úžasně, starali se o nás, byli jsme úplně jak v bavlnce, skoro pečení holoubci nám lítali do huby, fakt pecka, děkuju moc. Čísel bylo 15, doufám, že kanemelu nesmysly, mělo by jich být 16, myslím, že bylo 15 čísel. A kategorie byly dvě. Kategorie byly profesionálové a amatéři, z čehož amatéři, tam byly v podstatě jenom 3, zbytek byli profíci a ještě se vyhlašovala jedna speciální cena, a to cena diváků. Diváci hlasovali taky, který číslo se jim nejvíc líbilo, který je nejvíc oslovilo. A teďka k těm
profíkům. Bylo tam teda spoustu exotiku, spoustu podpadků, jak jsem si říkala, to není úplně jako můj šálek kávy, ale proč ne? Jak zase na druhou stranu, můj šálek kávy to není, jako protože já to nedělám, ale zase se na to ráda podívám. Ráda to zhodnotím a na té tyči stejně ty prvky, ať s botama nebo bez, tak to už prostě jsme na jedné lodi, že jo? A třeba u Ivetky Kotlabový to bylo jedno z nejčísel toho večera pro mě a tam mi vůbec ty podpadky nevadily a to k té roli sukuby, wow, to bylo porno, Ivetko. Naprosto patřilo a to jo, to bylo boží, až úplně do posledního momentu, kdy jsi tam toho svýho svalouše popravila na pódiu, až krev scákala a doslova, to fakt nepřeháním. Strašně ráda bych vám tady prostříhala nějaký videa, ale vzhledem k tomu, že jsem porodcovala a musela jsem se plně soustředit na výkony, tak jsem samozřejmě nenatáčela u toho, že jo? Tak to by asi bylo trošku blbý a divný, takže videjka nemám. Osoba, kterou jsem si typovala a které jsem dala ty body, to i vyhrála, byla to Stacy Akentyeva. Stacy, tímto ti moc gratuluju. Za mě tohle číslo mělo všechno. Mělo techniku, mělo příběh, mělo emoce a mělo to pro mě přesah. A ještě se mi moc líbila Anička Skřičková. Byla jsem potom ráda, že to hodnocení mám za sebou a můžu si konečně oddechnout. Takže afterparty se vydařila. A vydařila se až tak, že si myslím, že se z toho budu léčit ještě týden. Zhrnula bych to touto větou. Holky, hlavně po vyhlášení, pojďme brzo spát, protože ráno brzo stáváme a máme dost náročný den, ještě než dojedeme domů a potom několik hodin tréninku, to se nezvládne snadno, že jo. No, dopadlo to tak, že nás vyhazovali z divadla a prosili nás, ať už vypadneme, protože to tam potřebuje zavřít. Takže skutečně spánek 3 hodiny nebyl úplně ideální doba. Vzbudili jsme se do totální sněhové kalamity. Bylo strašně vtipný, jak jsme se snažili s těma našima kuframa na kolečkách projet. Spíš jsme působili jak technické služby města Prahy, který jim pomáhají ten sníh odhrnovat. No nakonec, když jsme přijeli na nádraží, tak hustý bylo, že jediný vlak, který neměl zpoždění, byl ten náš. A jak jsem se potom zpětně dozvěděla, tak to byl taky poslední vlak, který do Olomouce dojel, nebo přes republiku vůbec projel, protože potom ta kalamita to tak nějak celý zastavila a rozdrbala, takže to bylo asi víc štěstí než rozumu. Já jsem se vám upřímně pokoušela natáčet vlog ještě ve vlaku, ale všichni tam na mě koukali, jak jsem takhle do téhle kamerky, já nevím, jestli víte, jak to vypadá, ale vypadá to jak zubní kartáček, takže když jsem tam mluvila do zubního kartáčku, tak se skutečně na mě dívali hodně divně, Laura vedle mě spala a tekla i takhle slina. Ne, dělám si srandu, ale no, skoro to tak bylo, promiň, Laury. A no, prostě vypadala jsem tam dost jako, nemohla jsem mluvit nahlas, že jo, chraptěla jsem. No, teď jsem chtěla říct, měla jsem strašný pytle pod očima, ale ty mám teď taky, jenomže teď to natáčím večer ve tmě, tak to se tak nějak víc schová. A tady můžu víc natáhnout ruku než v tom vlaku, takže snad to přežijete, omluvíte můj stav. A teďka se jdu vyspat. Jdu si zahojit neskutečnou bouli, která se na mém čele vyrojila po té, co jsme si s Růženkou Kunstýřovou, vedle které jsem seděla v porotě, potřebovali ve stejnou chvíli nutně něco říct. Pak jsme zjistili, že to byla úplně stejná myšlenka. A tu myšlenku jsme si nepředali slovně, ale dotykem. A Růženko, to bylo fakt hustý, to byla pecka, tyjo. No a tak no, prostě bezva večer. No, víte co? Já se jdu vyspat. Jdu to ještě dovstřebat. Ale jako celek hodnotím tuhletu akci a tuhletu soutěž a všechno kolem. Kdybych měla před sebou teď ten arch, tak zaškrtnu 10. Děkuju moc. Myšpol se loučí.
A příště se asi uvidíme u nějakého tutoriálu. Ale až mi splasknou ty pytle po té pařbě a z toho nevyspání a potom všem tréninku ještě do toho. Tak čau.